Děkuji společnosti i její kreator za poskytnutí dodatku do hry. Ahoj, jsem Maki a vítám k dalších simíků. Dneska to máme zase po delší době kvůli tomu, že přišly další dva malé dodatky, fakt extrémně malý, takže bych řekla, že to shrnu vlastně do jednoho videa, nebudu to rozdělovat na dvě videjka, protože jsou to dva dodatky, takže doufám, že se vám to bude líbit. Já jsem na to ještě nekoukala, jdem se na to vrhnout s váma, protože je toho jakoby málo. Jedno je ohledně dekorací a tak, druhý je ohledně oblečení, doplňku na nechty, na to se těším, protože to se mi v celku líbilo. První, co tady mám, jo, tak tady máme svoji naši dívku. Já jsem tady nic moc jako od té doby nezměnila, bych řekla, úplně nejsem si jistá, jestli jsem tady něco změnila. Nastěhovala jsem si dva nájemníky do bytu dolů, vlastně do jednoho vlastně, jsem přidala kluka, takovýho blondětýho jsem si vytvořila, myslím, že nebo jsem ho tam doplnila. A upřímně je pěkně otravnej tež, zatím se mi nelíbí. Ale to nevadí. Na co se první vrhnem, tak jsou ty doplňky, které jsou úplně nový. Koukám tady, že mi tady prokukuje květináč. No to je jedno. První, na co jsem hned koukla, tak jsou světla. Jako ne, že ne, vypadá to vcelku hezky, když byste dělali třeba nějaký pokoj pro teenagery nebo něco takového. Pak jsou tady i pařbosvity, což jsou zajímavé. Ty by celkem byly hezký jako na zem ven nebo na terasu, to by bylo celkem hezký. Výrobní knihy, o můj bože, takže kdybyste asi třeba dělali nějaký klub, stavěli, což já zrovna ten typ člověka nejsem, ale určitě barevný gulu. Ok, rozhodně to je do baru, ale tohle je celkem dobrá šajnovka, to se mi celkem líbí, ta by byla hezká. A pak tady máme diskokouli. Diskokoule je celkem zajímavá, myslela jsem si, že tam už je, očividně ne, takže jsem si toho nevšimla. Pravděpodobně mi tady svítí i nějaký kobelce. A jmenuje se to prosím Konfety. Včera večer to bylo. Ok, tak to si možná ukážeme jiný podleze. Jako, možná jako kdybyste se chtěli nějakou podlahu třeba rozsvítit nebo něco, pak jsou tady i divný ještě jako ty obrazy taky, jako nic moc, možná tohle ještě z dřívejška, jo. To fakt nevím, ale úplně zbytečná věc opět. Ježíš, já vím, že jsem hrozná, že to zase zhatím totálně, že se mi to nelíbí, ale ono to tak většinou bývá. Tohle pod stuhami. Jo. Kdybyste asi chtěli tvořit nevím co, tak ok, můžete tam dát stuhy na strop. To bych tam radši dala tohle malý. Čekala jsem, že to bude větší. No to nevadí. Máme tady ještě něco nového. Televize. Prohnutá televize od obrazotvůrců. Ale to je celkem zajímavý, jak to svítí, to se mi vcelku líbí a možná bych to i používala. Jakože je v podstatě drahá, jako je dost drahá, kam by se zařadila až sem, mezi tuhletu a tuhletu. Ale jakože ta je hezká, to je hezký, jak vám to svítí, ani nevím, kde mám televizi já. Jo, já mám tuhletu, používám tu velikou, takže vlastně tohle je zmenšenina, čumte. Mám vlastně tu velikou prohnutou, jo, vy tam nekoukáte, já to vždycky ukazuju na té obrazovce, jo. Ale je teda menší s maletkama vzadu, což je hezký, hodně, jako v dnešní době hodně televizí to máme, to máme taky vlastně na televizi, na jedný, ne na druhý. Ale jako třeba do dětského pokoje, kdybyste dělali nějakou, já nevím, oddechovku, tak jako proč ne, nebo do menšího bytu, taky bych to tam dala, takže možná to jednou i využiju. Pak tady máme stereo, jasný, nový návěsní, teda ty repráky a pak, oho, ale tak tohle je jako hezký lidi, magnetofon, ono to není vidět, chápem se, do prčic, proč já tady mám vždycky tak málo místa, já musím někdy vybavit tuhletu místnost, magnetofon, tak ten je hezký, jakože fakt hezký, to se mi líbí, to je fakt hezký, něco se sochou, jo, kdybyste měli tady nějakou to party, tak hezký. Zbytečný pro mě? Že já jsem fakt hrozná. Stůl, ok, jako na ty večery, kdybyste dělali, tak jako proč ne, asi bych to jinak nevyužila. I když jako kdo má rád třeba stoly s ubrusama. Ok, taky proč ne. Pak je tady ještě nějaká dekora. Oh, tak tohle je ale hezký. Tyhle ty koule jsou fakt hezký, to se mi líbí. Podstavec na jídlo, ok, to mi přijde jako zbytečný, ale jako proč tak ne. Balonky, oh můj bože, tak tohle to je fakt cool, a to jsem jakože, tohle je taky zbytečný. Ale tyhle ty balonky, ty se mi líbí, já si možná někam dám, ty jsou fakt hezký. Roztomilý, pak je tady nový bar, takový jako řekla bych, že obyč, že tam jsou rozhodně jako hezčí, třeba tenhle ten svítící, ten je boží, nebo vlastně i tenhle ten, to je vlastně s kávovarem, ale to je jedno. Jakože jsou tam hezčí a jako takový basic budiš, jako hezký dřevo.
budiš, necháme to být. Pak tady máte i nás, tak jako co se musí nechat, fakt ty balonky jsou hezký. Máte tady i jako věci teda na zdi. Ale pokud jako hodně rádi dekorujete, tak jako si myslím si, že pro vás to rozhodně hodí. Zase vymyslet jako místa, kam to dát, proč ne, ale jako vypadá to rozhodně lépe. Motýlek, boží, to bych si dala klidně do pokoje, kdybych dělala dětský pokoj. A pak je, ale tak tohle je taky moc hezký. To teoreticky jako můžete dát i vlastně nad těma oknama a vlastně vám to jakoby nezavazí a zase vám to tam doplňuje jako světlo. Ono to jako v rámci možností i svítí, ne? Nebo vypadá to, že to tak jako, že jo, hej, to bych teda spíš zařadila teda do sekce světel, než jako nástěnných věcí, ale tohle je jako hezký. Tohle je fakt hezký, takže tohle se mi jako líbí. Tady nic novýho není, tady ne. Okej, tak to jsme prošli celku rychle, bych řekla. Jako je to v celku škoda, že teďka vychází fakt, jako co se týče tohohle toho, jo, to byl hezký dodatek ohledně těch šperků a tak, ale vycházejí teďka furt strašně malý. Takže to je takový jako naprd. Ale jako tyhle ty dekorace ohledně těch balonků se mi líbilo. Fakt jako líbilo. Jdem se rovnou vrhnout i na to, co máme novýho jakoby v galerii ohledně simíku. Ne, říkám si, já už točím nějaký 8 minut a ještě jsem to neudělala ani bez přestávky, což je dost divný u mě, takže možná budete mít tentokrát nesestříjený skoro video. Myslím, že tady máme i, teďka nevím jaký, ale měla vlasy. Prčic! Není? Ne, to už tam bylo. Já nevím, jaký měla vlasy. Neměla něco v drdolu. To prčic, no tak to se mají. No tak teďka fakt nevím. Já myslela, že tady jsou i nový vlasy, ale to nevadí. No já jsem teďka v řítí. Konečně jsem našla teda ty nový doplňky. Já jsem úplně zapomněla, jak se to jmenuje. Další dodatek se jmenuje Ebonex. Já absolutně nevím, co to je Ebonex. Fakt nemám páru, jo. A vlastně už to má ikonku jako ten lotusový květ, který jsme měli snad u Ježišmara, u něčeho jiného. Jako moc hezký nechty, možná si je i některý nechám. Takový jako furt stejný, akorát, že to měníte barvu, jo. Ono, co si budeme na těch nechtech, co vymyslíte, furt nějaký 4 druhy různýho opilování a tak. Mně se celkem líbí tenhle ten decentní, anebo tenhle ten, jo. Takže je takový matnej, to se mi v celku líbí, ale jako jo, proč ne? Nechty, tohle ta modrá je fakt moc hezká, já jsem si uchyl na modrou. Třeba tyhle ty jsou fakt jako ošklivý extrémně. Ale to každýho věc, jo. Takže to přidali novýho a já tady, ono je blbý, že mi to nesvítí, jo, což je úplně napěst. Takže já to tady budu hledat, jak ten ocas, co je novýho. Ale už vím aspoň, jakou to má ikonku, protože ono je to celkem složitý. Dobře, byly tam nechty, myslím, že pak tam bylo i oblečení. Tohle asi pravděpodobně teda nový, sorry, ale vezmu to, ono je blbý. Sorry, zjedním tím oblečení, teďka mi to zase zmizelo, o můj bože, já to nesnáším. No, teď nevím, co je novýho, že jo. Teď se podíváme na kalhoty, když máme trička, že jo. Nenašla jsem to, protože tam nic neukazuju. Jakože kalhoty, dobře, sukně, tyhle ty kalhoty vypadají celkem zajímavě. Celkem zajímavé, ale přijde mi divný, že tam nemá, jo, tam jsou tyhle ty ikonky, ok, tak to mám ještě k něčemu jinému. Ježišmara, proč to mám vždycky furt každou jinou ikonku? Jinak tady říkám, vidíte tady tu ikonku, možná to přiblížím, tak tohle to je vlastně už z nějakého toho, co jsme už měli z dřívěška, a vlastně to má stejnou tu ikonku jako ten Ebonex, co je ještě divný. Ale ty kaloty jsou všechny hrozný, sorry, ale to vypadá fakt hrozně. No, já nevím, asi jsem strašně divný člověk, ale když už teďka vím, jaký teda to má, jakou to má ikonku, tak tady najdeme teda novou ikonku. A já nevím, jsem asi hrozně vybíravý člověk, jo, ohledně jako oblečení, ale prostě některý oblečení bych si na sebe jako nevzala ani 2metrovou tyčí. Já nevím, proč vždycky jsem, za prvý se mi nelíbí. A tady tohle je nový teda. Tohle vypadá velice zajímavě, tohle je hrozný, tohle je hezký, tohle, tak. Tohle je nový outfit, který nosíme, jo, nahoře. Ale tak tohle taky jako hezký moc. Jasný, hodí se to teda k tomuhle tomu. Chápu, že to je úplně stejný styl. Jako teď už to vypadá líp, jo. Samotný ty kalhoty vypadaly fakt divně. A nelíbilo se mi to. Ale takhle to vypadá zajímavě. Zrovna ne na té naší Charlie postavě, ale asi na někom jiném by to bylo celkem zajímavý. Ok, tady nějaký dres, zajímavý tričko. Tohle je hezký triko. Tohle je hezký triko. Jo, tohle už mám ještě z dřívěška. Já bych. A tohle ještě nový. Dobře, tohle je trošku teda hodně odvážné, ale budíš. A tohle je taky fajn. Mně se teda asi zatím nejvíc líbí asi tohleto.
Ne, tohle barevný ne. Jo, celkem ta zelená jí slušela, jakoby, jak je tmavá, tak ta zelená jí hodně vynikla. Ty kalhoty rozhodně změním. Absolutně teda nevím na jaký, protože zrovna k tomhle tomu z těch, co tady je, maximálně ta sukně by byla hezká. Jakože se mi moc jako nelíbí, jo, takže to je takový něco vybrat, to bude těžký oříšek. Nemůžou být těhle ty kalhoty trošku delší nebo jako vyšší, nebo se k tomu možná i hodil. Takže to bude takový, ale jako budiš tyhle ty kaloty by možná k tomu i šly. Teda nevím, kterou barvu. Ty vypadají jako hustě, ty budu možná jim dávat na zimu, protože takovýhle kozačky tam myslím, že nejsou, což je fajn, že tam konečně něco takovýhle přidali. Stane, já nevím, tady tyhle ty nějaký jiný boty, tyhle ty jsou hrozný. Občas jsou tady opravdu fakt hnusný boty. Ale s tím asi nic neudělám. Já nevím, já asi kdybych něco takovýhle tvořila, tak bych dělala prostě úplně něco jiného. Občas mi přijde, ok, tyhle ty budíš. Že, ježiš, ten zadek je takový divný, no to řeším, že občas, jak oni se teďka chtějí zavděčit úplně jakoby všem na celém světě ohledně čehokoliv, tak mi přijde jako, že to až moc připlácávají a je to prostě takový, ok. Jo, jinak má tyhle ty vlasy, ale jinak teda šaty nepřidali, to jsem se koukala, což mi přijde jako škoda, proč zrovna jako šaty jako tam nepřidali. Nevím proč, nějaký doplňky asi by se tam našly, ono zase je těžký takový hledat se tu ikonku, kde co je, tady už nic není. Takže jako nic moc toho nepřidali, nebo za mě toho nic moc nepřidali. A jinak, co bych vám asi měla asi trošku oznámit, když jsem to hrála, adaptovala jsem si pejska. Nebo respektive, není to pejsek z útulku, ale je to pejsek normálně z ulic, kterýho jsem si nějak přivlastnila. Nějak jsme si padli do voka, protože tam mám dny, tady zrovna v tom městě, kde žijeme, tak jsou tam dny, jakoby, jak to říct, interakce jakoby se psema a kočkama z ulice, že jim můžete dávat i pamlsky, nakrmit je a tak, a s tímhletím jsem si nějak sedla jako nejvíc, tak jsem si ho adoptovala, je to takový zajímavý, nevím, co to je ani za rasu, ale jako vypadá celkem roztomilé, jmenuje se Maruška. Takže to je náš takový jakoby přírůstek do naší rodiny. Takže tak, takže máme malý přírůstek do naší rodiny. Je to celkem fajn, protože je hodně akční a tak, takže jasný, chodím hodně často ven a tak. No. Je to takový příjemné zpestření toho našeho života tam, že máme někoho i doma, není tam vlastně sama. Vážně se už vetřel zase do mýho bytu, ježiště je tak otravný nájemník, fakt šílený. Takže vlastně to je všechno, co je tady novýho, vlastně zase nic. Já jsem tady vlastně si dodělala tuhle tu místnost, mně se vcelku líbí, že tam máme vlastně udělený tohleto, říkala jsem si, že bych ji jako zvětšila, ale nakonec jsem nevěděla vlastně, co s tím mám jako dál udělat, takže jsem to nechala jenom takhle. Oba dva nájemníky tady mám skvělý. A to bylo asi jako všechno, co jsem já tady za tu dobu, za mě zase úplně zbytečný dva dodatky, jo, totálně, nevím, co si o tom myslíte vy, ale na mě to tak jako působí, že to je totálně zbytečný a já bych radši asi jako investovala síly do něčeho jiného. Jo, a další novinka, když tady vidím toho robota, máme přítele. Začala jsem si s robotem, on mi tady furt chodil, tak jsem si řekla, jo, tak proč ne, že jo? Takže máme přítele, tak to je další novinka. Celkem mám ráda, když už zase toho psa, kde jí mám tady. Takže dát přednášku o hraní si v odpadcích, ty nebuď na tom počítači závisláku a musím jí vykoupat. No je to trošku nezbedný zvíře, ale to vůbec jako nevadí, nebo spíš nemáme co jiného dělat. Tak, vynadali jsme jí, dám hezký vykoupeme, protože i vykoupat nebude takhle jako prase. Zároveň jsem se nějak věnovala jakoby tady těm šperkům během toho, jo, a dala jsem si tady i tuhletu věštící kouli, protože proč ne, že jo, zaplnila jsem prostor a mně se to líbilo. A myslím si, že jsem i jako vytvořila nějaký zase šperky. Chtěla bych si asi někdy i vystavit, protože by to bylo asi i hezký, takže musím tady vymyslet někam nějakou
nevím, nástěnou, nějakou policii nebo něco, kam jsme to vlastně mohli dávat, protože to na těch stojanech. A ono je to celkem, jo, já to nemůžu dávat, tak jo, můžu. Tak je to takový jako nepraktický, že to nemáte kam dávat. A zase mi to přijde škoda to mít stále v inventáři. Tak, já jsem jinak přišla na to, jak mám teda obecně někoho někam nastěhovat, co se týče tady těch bytů a tak. Za boha jsem na to nemohla přijít, protože kvůli tomu, že furt tam psal něco s mobilem a ono to je nakonec úplně někde jinde. Takže vlastně to tady máme všechno tady vpravo, mám tam Šebestovou teda a Langrabovi a vlastně můžu i zvedat to nájemné. Vlastně to jsou 3 jednotky a tady mám zase, jo a tady už mám taky někoho. Takže jsem to aspoň naplnila, takže zároveň už vydělávám i nějaký peníze, což je jako fajn pro mě. A zároveň jsem se vlastně něco naučila. To za mě asi takovýhle pokrok, jinak vlastně nic moc tady. Na vás zase bude otázka, jak si představujete tady naší Charlie další krok v jejím životě? Máme přítele? Máme psa, tak jaký uděláme krok, jinak tady bych to asi ukončila, protože nemám co k tomu dodat, protože ty dodatky vlastně byly skoro o ničem úplně zbytečný, že tam přidali zase pár jenom věcí, tak jako skvělý. Rozhodně co, tak asi někam bych si pak, třeba asi do týhletý teda místnosti bych asi nějak rozmístila ty balonky, to vypadá celkem fajn, ale jinak jsem spokojená s tím, co máme. Takže tak, ano, je to krátký, je to úplně o ničem, ale ono, musela jsem udělat tady tu vsuvku, abych vám vlastně tady ukázala, co je nového. Takže tak, já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme příště a mějte se hezky a čus.